Takže dámy a pánové, rozhodčím kleci je zkušený rozhodčí Tomáš Glovčík, v rohu šedivém Oleg Sergiuk a v rohu vínovém Josef Stráník. No a ke slovu se dostává i komentátorské stanoviště, tedy jmenovitě Kamil Guzek a Vasil Ducár. Vasil, ahoj. Dobrý večer. Takže jak se těšíš na komentování MMA? Já se těším moc, hlavně se těším na tenhle zápas. Já myslím, že nebude tady vůbec žádný prostor, protože já znám oba dva kluky a tohle bude bitka hnedka od začátku. A Pepi Stráníka znám, ten vlastně před dvěma týdnama odboxoval zápas vítězně na 6 kol. A jeho soupeře Olega znám zase, shodou okolností jsem komentoval jeho zápas na boxu bez rukavic a vím, že to je střelec. Takže já si myslím, že tenhle ten zápas je na můj vkus až poměrně nízko na kartě, protože si myslím, že to bude skvělý zápas. A hlavně to jsou oba kluci jako fakt bitkaři a nebudou jako na nic podle mě čekat a prostě se tam stoupnou a rozdají si to chlap na chlapa, nebo nevím, jak to víc popsat. Na férovku. Tak, asi tak. Takže, jak už jsi zmínil, vlastně oba dva mají zkušenosti s boxem, takže asi předpokládáme, že právě v tomto druhu bojového odvětví a sportu se odehraje tento vlastně úvodní duel, i když úvodní duel už máme za sebou. Úvodní, no máme, nemáme, jo. Ten možná ještě bude někdy v budoucnu. Jsme bohužel viděli, že hnedka tady vidíme ostrou výměnu. Ale vlastně, jak ten život se neptá ani na to, jestli mají zápas nebo ne, ale prostě taková fulzovká hloupost, že ti praskne ta líř v ruce a dokáže ti jako změnit úplně plány. Docela zásadní. Je pravda, že když to pak někde bude ve statistikách, třeba že nenastoupil kvůli zranění, tak každý asi bude předpokládat někde v přípravě, že došlo k zranění, nakonec tedy takováto smůla, ale i to se stává. Právě říkám, že tam je takový lidský faktor, že to není jenom o tom, že se zraníš na tréninku, ale může se stát i tohle. Já se spíš už teďka věnoval tomu zápasu, jasně, kdy kluci fakt vypadají, že si to rozdají jenom v postoji. Je to opatrnější, než jsem myslel ze začátku, i když tam teďka občas v těch výměnách lítají ostrý náboje, ale okopávají to z dálky a když se dostanou na blízko, tak tam je vždycky nějaká kratší přestřelka. Vyměňují si to. A já bych jenom upozornil na Pepův otočený gar, který je hodně nepříjemný i z hlediska tady tohohle, teďka ukázat ten high kick, který tam vlastně chodí do toho gardu na otevřenou hlavu a je nutno si hlídat tu zadní ruku u hlavy. A hezky na tohle kortuje právě tou zadní rukou, taky právě do toho otevřeného prostoru mezi ruce. A stále je to pro praváky nevýhoda, když boxují proti levorukýmu soupeři? No, nebo už je to takové standardní v přípravě, že si na to zvyknou? No standardní to není, protože ten levorukej není standardní právě. Tím pádem je to jako nevýhoda. Hezky teďka má závěr, hezky udělaný. Já si myslím, že zápas bude určitě mít stoupající tendenci agresivity. Jak znám oba dva kluky, tak jsou to opravdu jako rváči. A myslím, že to budou chtít. Myslím, že se o ten provaz budou chtít přetahovat víc a víc. Takže jdeme na druhé kolo tohoto souboje do 77 kg. Josef Stráník versus Oleg Sergiuk. Já se omlouvám, myslím, že tě opravím, že to je 70 kg, ne 77, ale 70. A Pepa pěkně určuje pohyb po té kleci, nahání Olega po kleci, hezky si ho tlačí na to pletivo, drží si ten střed ringu a tím pádem dává méně prostoru tomu Olegovi na nějaký pohyb a vlastně to povolení mu může skončit u toho pletiva. Dobré jajky zase. A ještě kombinace. Jo, a teď si paradoxně ten gard otočil a kopal to z té přední nohy, ze kterou si udělal zadní. Hezky provedený. A teď v obráceně ten high kick zase přilítili od Olega.
A myslím si, že Pepa tam něco chytil, že vypadá trošičku otřeseně. Dobrý úder. Ale zase to tlačí, tlačí to dopředu a už. Tak nakonec ty kopy, především high kicky, hrají poměrně velkou roli v tomto zápase. Jo, na to, jak jsem myslel, že to bude především rukama, tak kluci zjistili, že ty hluce tam lítají, že jsou fakt tvrdý, tak to zkouší na dálku si to nějakým způsobem tím kopem asi připravit. Teďka asi přední hák lehce trefený. Teď se Oleg trošku rozhejbal, už se nenechá tolik tlačit na tu klec a má lepší a rychlejší pohyb. Pepa chytá nohu. Dobrý úder. A... ale Oleg se nenechává zatlačit do defenzívy. No. Trošku zase Pepa se snaží protlačit ten svůj styl, tlačivej. A už mu to zase trošičku vychází. Tak půl minuty do konce druhého kola. A myslím, že budeme čekat na pěkný závěr. zase trafenej tam jeden čistý úder. Páno, posledních 10 sekund. Ještě zkoušel Pepa Stráníka. Dobrá přestřelka, asi trpěce. Paradoxně hezký zápas, postojí na MMA. Neviděli jsme jediný cringe, jediný pokus o strh na zem. Kluci si to prostě rozdají na ferovku postoj, jak jsem říkal. Uvidíme, jestli to ve třetím kole nebude chtít někdo zkusit. Úder, kop do slabin. No, kluci už ty nohy mají trošku jdou vidět, že jsou okopaný. Těch kopů na ty nohy tam přišlo dost. Tady vidím Pepovou pravou nohu, jak je už celá rudá podlitá. Teď dobře trefuje na dálku. A znovu ten high kick přes kryt. A ten zadní hák hnedka Oleg vrací. Zadní hák to zase prolítl, trefil si myslím do hrudníku Pepu. Další kombinace, která padla přesně. A teď tvrdý výměny už. Kluci už se dějí, už bude závěr zápasu a... Přesně jak jsi říkal, tak to graduje. Jo. Blíží se poslední minuta. A teď trefený třetí direkt. Pokus o kontr v kombinaci. A Pepa má takový souvislý tlak. Oleg sice tam vždycky zahrozí nějakým, ale Pepa tak pořád tlačí dopředu a celou dobu mě přijde, že jako tak nějak ten zápas jako vyvíjí, tlačí. Ale Oleg samozřejmě hrozí i z toho ústupu, z toho pohybu. Teď ten high kick jsem neviděl přes rozhodčího, ale zase tvrdá výměna. Ale pravda, že Honza Stráník má ten téměř kontinuální tlak na soupeře, stejně jako ve druhém kole. Stále tlačí Olega. Tady ta zadní, ta je hodně nebezpečná od Olega, ten zadní capák, ten... A vidíme tady první takedown.
10 vteřin před koncem a Pepa teďka vstává a máme po zápase. Vítězem se stává borec z rohu šedivého Oleg Zrňuk.